Ahoj, já jsem kurýr Martin. Můžu ti s něčím poradit? Ahoj Martine, vůbec nevím, jak fungují platby a peněženka v aplikaci. Rozumím, ale není to vůbec složité. Rád ti to vysvětlím. Začneme sekcí platby. Zde vidíš celkový přehled svého výdělku za dané období. Vyplácí se 2krát za měsíc a většinou máš peníze na účtu do pár dnů, i když na to mají 2 týdny. Mimo jiné tady vidíš i spropitné od zákazníků, které můžeš dostat před doručením i po doručení objednávky. Jasně, takže v sekci platby uvidím částku, která mi dorazí na účet. Takhle to není, protože ještě musíš odečíst platbu v hotovosti, kterou máš v sekci peněženka. V případě, že máš hotovostní objednávku, si peníze od zákazníka necháváš. To znamená, že ti budou odečteny z nejbližší fakturace. Ukážeme si to v praxi. Tvůj výdělek je 23 852 korun, ale v peněžence máš 911 korun v hotovosti od zákazníků. Stačí tyhle 2 částky od sebe odečíst a hned vidíš, kolik dostaneš na účet. Jasně, už tomu rozumím. Moc ti děkuju za pomoc.